Ahoj všichni. A dneska se s váma přivítám až tady nahoře nad peklem. A dojeli jsme sem zase od vojenské školy po těch cestách, co už jste viděli v mých minulých videích. A dneska mám naplánovaný tady projet další část červeného trailu. A počasí zatím přeje, ale má se snad přiblížit nějaká bouřka. A nechtěl bych zmoknout, že jo, takže hele, vyrazíme, nebudeme zdržovat. Pojďte se na to se mnou podívat. Takže před námi je ta cesta, co jsme přijeli. No a my se tady dáme na tu část označenou nebo pojmenovanou Třebovská. Takže uvidíme, co to bude. Nebyl jsem tady nikdy, nevím, netuším. Měli bychom si jet někde dole až u Moravské Třebové, tak. Jo, zase nečekejte, že to tady nějak poletím, fakt to neznám, takže nechci tady někde skončit. Ale zatáčka neklopená, slušný, mohl jsem skoro ležet, tady už jsem byl málem ve stromě, to nám teda nezačíná dneska vůbec hezky, ale my se do toho nějak vejdeme. Zatím se to podobá minule, když jsem tady jel ten první červený úsek. Poznáme dál. Tady je náznak klopenky. Je to docela z kopce, takže až to tady pohrnete, malinko uberte plyn, ale je to hezký. Trošku to klouže. Jo, možná je to těma mýma ikonama, co na to mám obutý. Asi to nejsou úplně enduro pláště, ale na druhou stranu na všem se dá jezdit. Jo, to byla otáčka. A už místní kolorit, vracečky, hezký, přišlápněte si volný kameny, ať neležíte. Ale zatím je to hezký, líbí se mně to, jo, odsejpá to, mají to tady Třebováci prostě opravdu pěkně udělaný, jo. Hop. Jo, ten cvak tady po té levé ruce jako není úplně takovej nejhezčí na pohled, ale jak vidíte, dá se to, jo, není to nic. To byl hrb, tyjo. Tady šlo pružení pěkně. No. A vypadá to, že budeme asi brzo dole. Tady je to ještě něco po těžbě, nějaký masakr. Ale je to vyklízený. Je. Fakt, když se tady na to dívám, tak je opravdu vidět, že tu práci si s tím tady dávají, udržujou to. Je prostě potřeba je za to pochválit, protože je to fakt hezký. Ale tady je zase taková trošku divočinka, takže si tady vyjedeme. Jsme opět nad Boršovem. Tak se nám to třeba podaří nějak si je dolů. A ty výhledy jsou fakt luxusní. No. To už minule, když jsme tady jezdili po tomhle svahu trošku níž, tak to tam bylo pěkný. A tady to prostě ta krása pokračuje. Jak už jsem to říkal minule, jo. Většinou se mně ty mítiny úplně nelíbí, když jsou takhle vymlácený. Tady je to škaredý bacha, jo. Tam to bylo rozbitý. Ale tady to teda má fakt jako svoje kouzlo, protože když vidíte dolů jako na ten rybník a to, tak to je fakt jako pěkný. Jo. Tady je to docela úzký mezi stromem a skálou. Takže lehce opatrně. Ale pořád je to jako pěkně jeditelný. Jako přiznám se, že bych asi sem nějakého začátečníka netahal. Takže pánové, chlapci, svý dámy, slečny, pokud nejezdí nějak víc na kole, tak je sem radši netahejte, ať máte klid. Ale jinak to jde. Jo, myslím si, že aj jezdec, jako jsem já, bez nějakých velkých
bez nějakých velkých schopností. Takže potřeba si uvědomit, že opravdu my jsme se učili jezdit na kole vlastně jenom dopředu a po silnici, jo. Takže ty limity tady prostě jsou a ve svým věku se prostě spoustu věcí nenaučím, ale i tak jako s tím málem, co ve své podstatě umím, tak jsem tady schopný docela slušně jet, jo. Takže jak vidíte, krásné klopenky. Není to vůbec špatný, vůbec. A zase klasická místní vracečka. Ale je pravda, že tady si je teda nacvičíte na obě ruce. Takže i já už ty pravý zatáčky, který mě fakt jdou míň, tak jsem si je tady docela natrénoval. Takže si přijeďte zatrénovat taky. No a tady to vypadá, že už asi budeme někde dole. To je mega vratka. Ta teda byla. O, tady ještě takový jeden hupanec. Hop. Tak. Hezký. A vypadá to, že se opravdu blíží konec. Takže tady takhle sfoukneme ještě kousek dál. Takže to bylo dneska všechno. Já vás samozřejmě pořád vás nechci unavovat nějakýma extra dlouhýma videama. Takže vlastně zde se to jmenuje U křížku. Pokračuje to dál, vlastně po tom treku nebo po tom singlu tamhle za mnou, za zádama. To si ale prostě projedeme příště, to, že dneska jednak je méně času, to počasí je takový, jako nehlásí se to úplně dobře. Čím víc jsem toho tady projel, tím víc se mě to líbí. Takže ten dnešní kousek jste viděli. Ale mějte se hezky. Jestli se vám to líbilo, tak dejte odběr, dejte like, odkazy najdete dolů pod videem. Co je docela jako důležitý, tak dneska jsem zjistil, že opravdu ta chata v tom pekle, že to je hospůdka, která bývá tak nějak o víkendech údajně otevřená. Mají odkaz na Facebooku, jmenuje se to asi Hospůdka v pekle, takže pokud já to najdu, tak vám ten odkaz pod to video dám taky, podívejte se na to. Takže ona i ta základna jako vůbec není špatná tady. Je to prostě hezký, je to namotaný na pěkným kopci, nahoře je rozhledna. V těch mých ostatních videích jste to zatím viděli, takže hele, nebudu to zdržovat. Mějte se hezky, mějte pěkný den a zase někdy ahoj.